Tak tenhle ten krásný tygr sibiřský je asi největším mazlíčkem rodiny Renletovy ze Dvora Králové nad Labem. Ale přesto není jediný, protože vím, že máte ještě pumu. Medvídky mývaly. No, neapolského mastina a dogů máme. Mě by zajímalo vlastně, kde se zrodila tahle ta veliká láska ke zvířatům. No, nejdřív jsem začal pěstovat dogy a pak jsme přišli na téhle ty velký šelmy kočkovitý. Jak se zdá, tak Gina skutečně má vlastně prostor po celém vašem bytě. No má, no. Většinou má svůj klec, ale pouštíme ji po celém bytě a může chodit volně, že je krutká a jako neublíží nikomu. A zatím té mládě je hravá. No. Kolik je jí roku? No její teprve rok jeden. Teprve rok? Je velice hravá. Řekněte mi, co nechce si dát říct. Řekněte mi, jak vypadá taková večeře sibirského tygra? No podle toho kus telete třeba, nebo hovězího, tak ty 3-4 kila zatím sežere denně. No. Dospělý sežere těch 8 kilo, no a zatím to ještě tak jde. No. Já si myslím, paní Renletová, že pro vás není jednoduché udělat večeři, připravit večeři pro celou vaši rozvětvenou rodinu. Tak my jsme si na to zvyknuli, že jo. Protože my jsme měli předtím, než jsme měli tygra, jak jsme měli pumu mládě, že jo. Jak ty zvířata máme rádi, hlavně já teda šelmy, že to nech toho. No, takže nám to nedělá problém, jestli pro 5 nebo pro 6 lidí udělat jídlo. Gina. Jak se zdá, Gina před večeří má docela dobrou náladu. Ona jí má furt takovou. Bylo to jednoduché sehnat sibiřského tygra. Kde jste ho vlastně koupili? No, je to z Hodonína, máme to od Petr, tam má kamaráda, jako, který má zoo koutek, dělá tam ředitele. A manžel teda vůbec nechtěl tygra, protože on, mě to rozmluvali ten jeho kamarád, že mě sežere a takový, že jim, že já jsem to užila už od mládí mít jako tygře, tak jsem mi pak nakonec ukecala. Přivezli jsme si ještě ten den domů. Myslíte si, že bych si ji mohla také pohladit? Dneska asi má velice hravou náladu, přesto já se asi neodvážím přiblížit se k ní trošičku víc. No možná, že by to šlo, no ale... Jistota je jistota. No, já myslím, že by vám ani nic neudělala. Zkusit to můžeme, no. Zkusíme, ale víte, ona jako mačka, tak aby si se nelekla, že ona... Opatrnou ženský má docela rád, bych řekla. Takže to může zkusit. Gino, zkusíme to, pojď, Gino. Giničko, no, Hodina. No já si myslím, že se s vámi rozloučíme, protože vás čeká večeře. Co bude mít dnes Gina dobrého k večeři? Dostane. Já si myslím, že mikrofon by to neměl být. Bude mít hovězí maso, že jo? Neměla telecí, jak ty dostane hovězí. Chodíte také na procházky do dvora někdy? Akorát na přehradu tady je do lesa, tam nechodí moc lidí, protože jinak každý se toho bojí. Žinule.